Co já jsem pro to udělal a co pro to dál můžu udělat. Děkuju. Já čekám na odchalení. Tak my bychom ještě chtěli poděkovat panu Sršňovi, panu Sršňovi, samozřejmě rodině Kleců a Diblíku, na jejíž pozemcích vlastně se dneska nacházíme, a panu Sršňovi, který se svými lidmi pomníček zrealizoval, a my jsme měli tu možnost u toho být. Je to i v základech, je také překvapení pro další generace, nebudeme říkat, co tam je, protože ani já to nevím. A vždycky určitá dávka tajemství je skvělá pro ty další generace, protože to vytváří spoustu dalších emocí. Jenom pro zlatokopy jsme chtěli říct, že tam není nic cenného. Je to všechno ze srdce. Tak já předám tedy. Jak bylo řečeno, je to znamení pro krajinu, kde každý z nás se ohledne kolem sebe, vidí překrásnou krajinu. I ta myšlenka byla, kdy byla stavěna ta boží muka, ta kapička Panny Márie v roce 1941. Že ti, kteří chodili kolem, dívali se, děkovali Bohu za tak krásnou krajinu, krásnou zem, tak zároveň chtěli, aby i ta boží muka koukala se, paměnka Márie, koukala se do té překrásné krajiny. A nyní požehnám jako křiž nejdříve, který je symbolem křesťanství, tou sošku Panny Márie, která tady byla, i všem, kteří přiložili ruku k dílu, a můžeme dnes děkovat za tak krásnou obdovenou boží muku. Naše pomoc je ve jménu Páně, neboť On stvořil nebo i zemi. Vzdáváme Ti, Bože, svatý Otče, dík, Tvůj Syn, náš Pán Ježíš Kristus, zemřel na kříži, aby zachránil nás, hříšné lidi. Prosíme Tě, dej, ať nám tento kříž bude znamením Tvého požehnání. Znamením Tvé lásky, která miluje až do krajnosti a pokládá život za své přátele. Ať v kříži neustále objevujeme pravem života, síly a moudrosti, aby nás život přinášel stále hojnější plody víry, naději a lásky. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Panna Maria je matkou Krista, jeho obrazem, vzorem a příkladem církve. Sochou, ve které církev hledá a nalezá, čím sama to touží být. V ní poznává cestu i způsob života každý z nás. Proto prosme. Všemohoucí věčný Bože, Tvá služebnice Panna Maria Tě velebila svým chvalospěvem za veliké věci, které si jí učinil. Budou jí chválit všechna pokolení. I my se připojujeme k této chvále. Dej, ať vyrazem naše úcty a lásky k ní je tato socha, požehnej ji. Ať nám připomíná, že Matka Boží Panna Maria je i naší matkou, pomáhá nám na cestě k Tobě skrze Krista, našeho Pána. Amen. Požehnej, Pane, také všem, kteří díky kterým můžeme dnes děkovat za tuto boží muku, dej jim zdraví duše i těla a veď je vždycky správnou cestu, nebo Ty žiješ a kvaluješ na věky věku. Ať vám žehná všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen.